Dobrý den, vážení přátelé, já vás vítám u dalšího dílu hry Darkness Dungeon. A my se dneska podíváme pouze na veteránskou mapu, takže ta minulá šampionská se moc nepovedla. A my bychom potřebovali tyhle ty naše hrdiny na páté úrovni trošičku vylepšit, povýšit. Nemůžeme je posílat do chřtánů tady těch nestvůr s tak slabou výbavou. Takže já se pokusím, snad se to povede. Když tady ta mapa není zrovna ideální, je dlouhá. Zkoumáme 90% místností, uvidíme. Zase tady opět máme klasicky nějaké ty hrdiny, že? Takže Charlie CZ, Tominus, Muhehe a Emma. Morová lékařka. Pochopitelně mají cetky. Snad jsem vybral dobře. Tady máme trošičku víc navýšení stresu Charlie. Ale uvidíme. Použil jsem novou cetku sluneční prsten, kterou jsme získali nedávno. Máme 9380. Přátelé, to není mnoho. Takže snad to ještě se podíváme, jestli mají vylepšené všechny vlastnosti. Tady je to na třech, to by tak chodit nemělo. 4, 4, 4, 4. A ty máš tuhle vlastnost, tu já ti dávat ani nebudu. Ochrana a označení cíle. Jsme tam mohli dát. Nebo to léčení? My si ještě otevřít to léčení. Takže žádné jiné léčení nemáme. Já jsem s hrůzou zjistil, že nemám v současnosti na nižších levelech žádné léčení. Takhle to se nedá nic dělat. I tak s tím musíme prostě hrát. 7200, dobře. Ta situace s penězi je v Darkness Dungeon, bych řekl, až je to přehnané. Se mi to zdá přehnané. I když jsme tady měli, nebo ještě máme paponku. Nebo nám to děvčina je tady paponka. Ale na pátém levelu. Jsme potřebovali doplnit řady a jednu paponku sem nasadit. Takže. Hrdinové jsou vybavení. A jdeme na to. Zásoby. Jdeme do Pahorkatiny. Nepříjemná. Nepříjemná mapa. Plná ošklivých hub. Tam si dvě. No, teď co si vzít, ale. Koho my tam potkáme? Jako veteráni. Krvácení. Pochopitelně všechno se utratíme. Jeden klíč maximum. A pochodně. Konec. Konec filma. Stejně jsme utratili 5 000. Ajajajaj. Tady ty peníze ty nehoří. Kam se hrabe nájem? Kam se hrabou alimenty? Přátelé, Darkness Dungeon je těžší jak život. Co? Tak co se nám ukáže v mapu? Pochopitelně naprostý hnus. Tak se vydáme doleva. Nebudu zatím ji sbírat. Tak, máme tady pejsky. Ty způsobují krvácení a mají velkou rychlost. Tak se ukažte, hoši. Ještě, že máme Emu. Nebudem navyšovat schopnosti raději. 3 až 6. Ne, než ji zautočím. 4, 3 a krvácení, výborně. V 3 bodech. Co ty babice? My tady vlastně můžeme potkat toho obra, že? Jak má tu hezkou paličku. Ten ký. Ultimátní. Steklinu, ale to nevadí. To je, bych řekl, skoro až pozitivní. Sněď na vás, hoši. Tak, 5 poškození. To je ono, to je ono. Já bych je potřeboval začít vraždit. Počkat, tady mi vznikne hromádka.
Pochopitelně ne extraktu, ale... nebo extrementu, ale... Zautočí máš na třetí pozici, ale únik, to je přesně ono. Tyhle psi mají neuvěřitelný únik. Jsou neskutečně otravní. Takže ty se vyléčíš, nebo vyléčíš, vyléčíme šášu. Takže v podstatě nemáme na koho útočit. Obětí temnoty, ano, výborně, stres. 14 bodů, no tak to není tak hrozné. Mohli bychom způsobit ještě krvácení, což mu hehe zvládl. A čarodějnice mrtvá. Co ty pejsáku? Můžem tě obráčit? Což určitě rád udělám. A to by v podstatě mohla být tvoje smrt. Já si budu, nebudu léčit, ty nedošáhneš do zádu, hochu. Máš krátké ručičky, nebo co se s tou děje? Tak, za 17, to je pěkné. Takže první souboj jakž takž. Takhle by to mohl být i v těch těžších dungeonech, ale není. Takže, celá pěkný loot, ať jsem říkal, že nic brát nebudu, že opět jsem to sebral. Ale prostě mi to nedalo. Takže, další dva souboje. A jak to, že ten scouting není větší? Jednu místnost před námi, to je málo. Oho, a je to tady ghoul a tady ty chrliči. A ty jsem úplně zapomněl na chlapce. Žádné posouvání, žádné obračování. A je tady stres. A trápení. Emo. Trošku nás vylepší hochu, muhehe. Radostný šašku, když se nejpáš moc radostně. Počkat, já se ti podívám na to trápení. 30% navyšování stresu. Ne. Že ne. Že se mi to jenom zdá. Na léčení nám k ničemu. Útok na 2. Zkusíme. 3-7, to je dobrá práce. Mohli bychom obráčit toho gůla. Nám tady zbytečně... Tak, výborně. Zbytečně, jak nás nes... A my nemáme žádné světlo. Já jsem si toho vůbec nevšiml. Tak, a Emo, musíš ultimátně otravovat. Je tak otravná, že to není hezké. Je ty léčíš stres pro jednoho. Víš co, já ti zvýším rychlost. Já mám tě posunout dopředu. A pro bůh. A to nevadí, tyhle hrdinové to zvládnou, tak jako tak. Ty jsi omráčený, tudíž já tě můžu takhle ťuknout za 11. To je pořád málo, ale kolik ještě? 10 bodů, 13. A to by už Emma mohla zvládnout. Ne, ty pořád nevylečíš. Já myslím, že jsi posunutý, že vylečíš Emu. Chlapče. Ošklivý, Charlie. To jsem si krásně posunul. Ježiši Maria. Aha. Probůh. Už ho zabij, tohohle červa. Tak, mrtvý, možná jsem ani nemusel. Asi by ho zabila sněď. A chrlič tam se už neublíží, takže... Pojď tu Emu vyléčit, protože jiný zdroj léčení v podstatě nemáme. Kromě Emy samotné. Stres, pojďme snížit stres. No ale ta Ema, ta půjde. Ta půjde. 30% navýšení, to už je znát. Příval drápu. Přívaluje tě asi budeme muset zabít dochu. Tohle nepotřebujeme, tohle taky ne. Tak, já mám asi taky šťouchla trochu.
A my to pochopitelně nemáme kam dát. Peníze, peníze, peníze. Hlavní trápení, a myslím si, že to je odtvůrců až podlé, jak málo je v této hře peněz. Pochopitelně, kdybych hrál sám, trápil bych hrdiny do zumdlení, ale protože cítím jakousi odpovědnost za rekruty, tak se mi nechce je zbytečně vysílat na předem prohrané bitvy. Prokletí zranitelnosti. No tak tohleto... Když to řeknu slušně, to se nepovedlo. Kolik ty máš ten úder? 129, ale... Tady to minus ten má... podstatně větší, si myslím. Takže já bych ho jen tak... Já bych ho nasek. Za 18 to je pěkné. Tady ta houba, otrovná, nechutná. Tak omrač ho, musíš ho omráčit. Výborně, výborně. Tak ty už tě použiješ, ano, dejš si pochopitelně, jak jinak. Ale odolnost, odolnost. Takže Šášo, co ty budeš dělat? Ty musíš prostě sekat tím srpem do zumdlení. 6 poškození, 6, 6 a tady máme ještě 5. To je možné. Emma za 16, pochopitelně. Ty už zemřeš. Houbička nám zemře. Mohli bychom čarodějnici obráčit, to by bylo naprosto ideální. A to se také tak stalo. Za 13 to je pěkné to minus. Pořád má 57 života ještě. Tak co, švihneš se? Flak, Za 20! Tahle hra je nefér, tahle hra je absolutně nefér. Omrač ho, prosím tě, Charlie, omrač, tak. Co tady ta potvora? Ta ještě... Já musím asi léčit. Asi z 2 body, to je nesmysl. Tak, 5 poškození. Tak, výborně, výborně. Zabit tu mrchu. Kraj, kraj, kraj. 4. 4 vody léčení. Stejně budu muset dát tu druhou vlastnost, která léčí stres. Kritický za 29, tak to byla dobrá volba. Tak, a ještě si ho načni. A další kritický. To mělo být hned. By jsme byli někde úplně jinde. Těžká to volba. Obrazy, listiny, vezmu si listiny, když obrazy jsou cennější. Ne, truhlu nechám. Ale my si tady musíme nabrat trochu jídla. Protože to by nám zostalo pěknou dávku. Tak, to je dobré. Prázdná místnost. Pochopitelně úkolem je projít 90% místností. Takže my se rádi vyhneme místnosti se soubojem. A tady musíme, takže další souboj nás čeká. Aha, teď jsem se chtěl změnit ohladu. A my máme vlastně tohohle žrouta. Charlie, ty máš nespoutanou chuť k jídlu. Posedlost jídlem, ale naprosto neskutečná. Další ghoul. Co na to to nemohu říct, co na to říct, takže já si je posílím. 13, 12, 18. Emo, já tě nechci strašit, ale ty umíráš. Budeme mráčit. Mám tady pana Gula. Tak, ještě si ho posunem, což je fajn. Ne, stařenko ošklivá. Pardon. Stařenko ošklivá. Sněď. To se mi nelíbí, to taky nelíbí.
Tři poškození. Já použiju lahvičku. Já ho potřebuji otrávit toho ghoula, potřebuji, aby mu to ubíralo. Takhle má 15 bodů pryč. Tak prej, pozor, poškození vůči ochromeným, doraz ho. A to je málo, to minus, to je málo. Jak já v tomhletom stádiu můžu léčit ještě stres? A ještě jenom za 13 bodů. Tě posune dopředu. Emma je zoufalá. A důležitá. To je důležitá postava v Darkness Dungeon. Takže... se s nám probral z toho mráčení. A za pár kol... budeš po smrti, ale... ale až za pár. Má další sněh, to už je za 10. A teď by si to minus mohl dělat za 8 útok. Pojď. Za 5. Ty seš moula. Únik, to je výborné. A pojď. Za 4, dobře, dobře, on je mrtvý. Tak, a teď by se mohli... trošku toho stresu vyléčit. Já jsem tady pochopil, že nepoužil to minus lahvičku. Ale já tak jako tak. Teď naštěstí nic nezbývalo. Ale ne. Únik, výborně. Tak jako tak se asi... z hrdiny vyspíme za chviličku. Zkus ho omráčit. Jí, omráčit. Tak. A my budeme léčit stres. Zabiju jí. 11-23, to jí zabiju. Omráčím ještě jednou. Dorážka. Dorážka pěkná. Ne, co jsem to... ne, mě to zmátlo to. Nevinné děťátko, ta nevinná tvář. Dám se to léčení stresu. No teď už ji dorazíme. Pojď. Jsi tady otravovala jenom. Kolik máš schválně? 80%. Aha, určitě. Tak, a máš tu. Za 20 a je po tobě. Peníze. Ale okamžitě. Okamžitě a střelby tě. Do ruksáčku. No, vzhledem k tomu, že máme ten průzkum, tak ještě... no, uvidíme. Před prvním soubojem se vyspíme. By to ještě nemusela být nutnost. Ajajajaj, tohle to je tak dnes dungeon, přátelé. No, nervy, moje nervy. A pozor, past. Pás, nervy na nervy. 135, 110, 100. 90. Emičko, pojď se vyléčit. Ty seš ale taková... 27! A všechno je marno. Všechno marno. Všechno to léčení. Ta moje péče, kterou jsem ti věnoval. Je k ničemu. Tak, a teď chci tři prázdné místnosti. Mhm. No. Vyspíme. Vyspíme se. Uvolníme si i místo. 10 bodů. To se někdo zbláznil. To se někdo naprosto zbláznil. Takže zabrání nočnímu přepadení. Výborně, ještě si snížil stres. Naprosto ultimátně. Tady, kdyby sám mohl snížit stres. No, to je ono. To vypadá dobře. To vypadá velice dobře. Emičko, co ty? Sám hrdina, snížení stresu o 10, vylečení 20%. Odebrání krvácení, no to my potřebujeme. A jeden společník vylečení 50%, také nepotřebujeme. Ti snížíme ještě stres. No, 10% šance překvapení. Ty už nemůžeš dělat nic. Plus zase přesnost plus kritický 5. Máme přesně to samé tady. Takže si to dej.
Tominus a vyrážíme. Výborně, to bylo pěkné. Až na těch 10 bodů, nebo 10 bodů, 10 jídla. A! Už jim pro 10 bodů, protože tady Charlie radši snědl celé pečené prase. Tak jdeme na to, jdeme na to, jdeme na další souboj. Past. Ani nebudu radši zkoušet. Tak, takhle to dělá. Emičko. Jej mu, hehe, jak se nám krásně vyléčil. Pohaslo nám maličko. Máme už jenom pět loučí. Se nedá nic dělat. Tohle je velice nepříjemné. Tohle je nepříjemné. Já si je trošičku vylepším, kluky. Zkusím tohle divocha omráčit, protože... Ne, tak prokletí zranitelnosti. Máme to tady. Já doufám, že tyhle ty houby nedošáhnou až do zádu. Odolnost, pochopitelně. Mají proti sedi 80% odolnost. Máme pochopitelně ale zvýšenou tu pravděpodobnost otravy. Tak za 4 body to by šlo. Tohle je moc neubere, 3 až 6, oni mají velkou ochranu. 50%, já nemám nikoho. 5 až 10, 3 až 6. A nebo omráčení. Za jeden bod, útok za jeden bod, tak na 6 to omráčení vyšlo. Jejej, stres teda léčit nemusíme, ale krvácení by nám tady mohlo pomoci. Výborně, sice za 3 body jenom. Potřebuji se tuhle houbu zabít. A tebe taky pochopitelně. Všechny zabít. Všechny, brouky, vrakvy tady, všechny zabiju. Sněď, prosím. Tak, tak to je ono, výborně. Tahle houba je mrtvá. Co teď? Útok na jednoho. Útok na jednoho, ten je ještě krvácí. Tápavé švihnutí. Jaký švihnu jednu, pojď. Chamtivec? Houbový cham. Co to je za speciální názvy? Tak, červenice je mrtvá. Ale nevypadá špatně. Emička nám může jenom léčit. Za 6 a... 7 bodů. 7 bodů. A tě dorazím. Takže, máme poslední houbu, nebudu říkat chamtivec. To je. Takže dneska je šortky, chlapče. A to bříško pěkné, jako já. Takže... Asi vylečíme trošku stresu. Omráčit, prosím. Děkuji, služebník. A... A trvá to trvat ještě chviličku, než se ho zbavíme. 9 bodů. Ještě má 18 bodů. Dopředu 3. Ale tam už nic nevykonáme, takže radši zvýšíme rychlost. To musím trošku přeorganizovat. Můžeme použít odolnost. Nejspíš to nebude mít smysl, takže útok. Ještě jednou si švihni to, víš, že jo. Krtelně nekritický. Tak to je dobře. No. A umři. Tak, výborně. Tebe asi vyléčíme. Protože toho života nemáš tolik, že jsme tady mohli rozhazovat. No, no. Pokud se zbavíme rychle toho stresu, tak by to neměl být takový problém, viď? Myško, no. Nevím, že jo. Kolik máš rychlost? 1000. 8 a uniky na 20. Mhm. Se tě zbavit. 8 poš... Tak.
Po třech bodech, to ne. To minus, ukaž mu, jak se to dělá. No, tři bodíky to není mnoho. Doufám, že bude hledat mu hehe. Ne. No tak využijem emu naposledy, protože ta už si pak v podstatě nezahraje. Tak. Ta hnusná ženština je pryč. My budeme mráčit. Mráčit jako blázni. No to krvácení není špatné. Pojď ještě jednou zakrvácet. 6 bodů. Já má 17 zdraví ještě. Nechutné. 5 bodů, to máš Charlie strašně málo. Tak, ty už zemřeš. A ještě unik, tak výborně. Děkuji za spolupráci. Jamička ta bude léčit, sice málo, ale... Ale přeci... No já tě nemůžu omráčit. No, mohl bych, ale... Jsi daleko za 100%. Ještě žáme toho šeška, že nám léčí ten stres. A že jsme obstali tak výborné kempování. Hele, ty stejně moc mu neubíráš, takže vyleč to minuse. A krásně nám to jde. To je jiné kafíčko než minule. Tak, ještě zvýšíme rychlost a teď už to půjde ráz na ráz. Obráčení. Léčení. Posílá tě nám posílení, ty. Všichni do posil. Ne, já jsem nechtěl kliknout na emu. Ale budíš. Budíš jí to přáno. 10 bodíků je pěkných. Tak teď jsem zjavý, jako naskočíš ty. Počkej, ještě hrajeme? Výborně. Charlie. Nejde trapně nechat jeden jediný bod. A sněď. Co to zase nějak... Rozdováděl. Tady to všechno funguje, léčení na místě hned a ty nám tady stresuješ občany. Tak, teď si leč stres sám. A prosím tě, jeden bod. Tak, je zvládl každý snad. Obrazy. Jsme nepoužili ani jinou lopatu. A máme tady určitě několik hrobů. Právě zde jeden hrob, tak já ji asi... Jednu použiju. Aha. No. Víme tomu, že listiny ne, ale peníze mají rozhodně přednost. Takže máme tady dvě prázdné místnosti. Ale máme jich tady ještě spoustu před sebou. Nejsme ani v polovině. Pokud nás přepadne hlad, jakože nás přepadne, no tak už se moc zakempujeme. Tak to minus, pojď to všechno vybrat. No, tak. Teď mluvím o penězích a už je to tady. Bych tak viděl, čeho se můžu zbavit. Teoreticky těch obvazů. Máme tam emu, která léčí poctivě. No. Zaplať pámu, že nejsem labilní jedinec, protože tahle hra by mě zničila. Jsem sice oficiálně potvrzený cholerik, ale... Ale léčím se, přátelé, já se léčím. Nic ceného. Dvacet let ve službách ze mě udělalo otrlého jedince. Tady zrovna potřebuji. Je, to jsem si neuvědomil.
Tady bychom potřebovali obvazy. Jaká nemoc? Nevím teď, co se stalo, ale nic dobrého to nebylo. A my hlavně půjdeme určitou část dungeonu po tmě. To bude veselé. Aha. Proč ne bitvu, že? Tady se používá co? Protijed? Ano, nezapomněl. 3000. Tak co tady budeme mít za divoče? Pejska, obra, to víš, že jo. Odolnost, jak budeš mít odolnost vůči seti? Jo, ha, ty máš 80. Já myslím, že máš určitě krvácení velkou odolnost. Tak musíme. Tak tohle je naše smrt. Tohle je naše smrt, jestli ty ho neobráčíš. A naštěstí se povedlo. Ale co to je? Nic jsme mu neubrali ještě a zdrželi jsme ho na jedno hloupé kolo. Můžeme se trošku navýšit. Naše rychlost letí ke hvězdám. Nebo prosím tě, musíš ho otravovat do bezvědomí. Do naprostého bezvědomí. To tam došáhneme tak jako tak. Tak výborně za 9, já jsem čekal, že nám unikne. Ale pes to dostal. Odolnost, ale krvácíme. Demičko, musíš to vydržet. Demičko, holčičko. Protože my tady musíme tohle divočáka rozdovádět. A oni točí na ní všichni, proč? No a další krvácení už je trošičku razantnější. Takže další 4 a doufám, že krvácení, takže to je 6, 16 a 49 ještě. To je blázen. Tak, to je ono. Bohužel nám poslul psa, že na ní nedošáhnu. Tak je pěkné za 16 a zbývá mu 17 bodů života. Zas to nevychází. Prosím. Tak. Spokám, že pes je mrtvý. 3 vodíčky. To si unikej, jak chceš. A konec. 10, 6, je tam konec. Ještě si obráčíme. Tak, aby se díval bezmocně na svoji vlastní smrt. No a na léčení nám bohužel nedošáhne. Emičko. No sto zlotých. Když já strašně riskuju, ale... Emičko, pojďme si tady ještě tabletku. A můžeš si maximálně 2 jídla. Protože tady Charlie sežere zbytek. No tady už to můžeme, potřebuješ obvaz, no to máš smůlu, ale... Opět, lepkavý hnus. Pomalé reflexy, to jsme rozhodně potřebovali. Ještě žáme to navýšení rychlosti. No, já mám z toho dobrý pocit, ještě nás čeká spousta místností, teď to bude o štěstí. Asi to bude plné. Truhličku si dáme. Klíček na ní máme. Tady bylo takzvaně hovínko. Tebe ne, to... Řekl jsem tebe ne. No, tak si to vem. Ale pozor! Nějaký rozrajtovaný neomylnost. Poškození na dálku, no, tak to určitě využijeme. A je to tady. A hlad.
A jsme bez jídla. Přátelé, jestli to tu... Mapu nedokončím. Ne. Nebo ne, můžeme to vybrat, ale... Ne, tady... Darkness Dungeon měl pocit, že se mi daří. Nemohli byste utíkat? Já mám strach z toho hladu. Ani průzkum ne? No to víš, že jo. Ano, výborně. Já to přestanu hrát. Bude po srandě. Jenom strom, rozhodně. Emma nám zemře. Tak, teď si průzkum a pozitivní průzkum. No, tak pod pojmem pozitivní průzkum si představu něco jiného. A teď abych si dal něco dobrého kýbu. Co říkáš, Charlie? Takovou maličkost jen. Prostě jen strom. Takže budeme bez peněz, bez hrdinů. Zase by nám všichni umřeli, tak by to vzalo takový malý začátek. Nabrali bychom si paponku. Dělali bychom si penízky. 2, 3, 4 souboje máme před sebou, možná? Ne, ještě máme. Máme před sebou. Ne, my to nedokončíme. Emičko moje drahá, vyleď se sama. A schovej se tam, schůl se do klubíčka. Protože... Ne, ani stres léčit nebudu. Tak kam jsem rozpoložení? A unikejte, co můžete, protože nic jiného vám nepomůže tady. Za 6 bodů, Charlie, žereš jako dobytek. Nemáš výsledky. Je Emička, ta brzo umře asi. Za... Ne. Bys tak chtěl umřít. 6 bodů, to zase nevyjde. Já musím aspoň jednou dorazit, to se nedá nic dělat. Ježiš, my tady kvedláme. To je 5 útoků na jednoho houbaře. Emma tady prostě ta léčí jak šílená. Se nám moc nerozleč. Omráčit. 6 bodů, že? Standardně. Charlie. Ukaž mi, že těch 6 bodů. To je střed. No dobrá, tak to beru. Tak to se mi líbí. Ježiš, jak ty nádory, to na něm pulzuje. Ty tak dlouho chodil na houby, viď? Tak trošku toho stresu asi musíme snížit. A prosím tě, doraž ho. Tak. Ten první souboj ze 3. Dejme tomu. Teď všechno záleží. Už nám ani louče, pochopitelně. Tohle to je standardní skupinka. Která se objevuje hlavně v troskách. Teď jsem čekal kritický a ještě masivní krvácení. A víš, že na únik, dobře. 12-11, to se mi líbí. Jiná práce. A kolitko neukazuj ty tady své ty mlady, a to já tě neskočím. Pojď, já tě přitáhnu malinko, pojď. Tak, to je ono. 5 bodů, 7. Ještě únik, ty zemřeš. To je pěkný souboj. Kolikle bych ještě mohlo pár být. A kolitka si ještě jednou zanaříká.
Nebo zaříkne. Co to je zaříkání, ne? Naříkání. Počkat, umřeš, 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 umřeš. Tak se ještě trošku odpočiň. Tohle neumře. Haha, jsem ho přehlíd úplně. Počkej. Tam schovává lišák. V ruce klacík. Cetku. Cetku jeden. Lopatu, kdyby jsme potřebovali a tohle můžeme rozhodně vyhodit. Na co já tady mám dřevo? Na co je mi dřevo, přátelé? Proč tady ještě tolik místností? To někdo zbláznil. Tak trošičku stresu si asi už rychle, okamžitě je znehodnoť. 5, 10, 14. A je už to začíná. Tak to minus, připrav se na. Ty zemřeš? Ty hochu, ty se nám vystresuješ a pak zemřeš. Blahoskloně. Je to tady to minus. Tak. Je to tady! Naprosto soustředěný to minus. Pro tohle žiju já taky, hele chlapče. Ale aby sám tady... On ten blbec ještě umře. My nám ale ani jídlo. Fackuje spojence, to zdal tomu pravýmu ty. Moulo jeden. Přitání tohohle šmejda. Když on umře. No, je to tady. Takže to minus nám umírá. Ještě ne. Vyleč ho, prosím tě, vyleč, aspoň maličko. Ty už taky bys měl umřít, ty. No. Co si ještě tady pomůžeš? Zemřeš? Ne, on má 6 bodů, je to normální? A teď tyhle ty dva. Dva bodíčky, určitě. Omráčit. To minus, teď je to ta... otázka života a smrti. To minus je na prahu smrti. Já tím pádem přicházím o útok. Třeba aspoň jednoho zabít. To možná měl riskovat a vylečit toho MMO a zautočit. A to už bych to překombinoval. A to krvácení za tři jenom. Rozčilte se srovnaně, tak posil ho pěkně, tak. Další omráčení, musíš prostě mlátit hlava, ne hlava. Třeba bych ho potřeboval léčit. 6. Stejně nevíde. Teď bychom už mohli zabít. 3, 6. Tápavé, naštěstí nezautočili na to minuse. Ale on už není označený, tak už je nezajímá. Ejajajaj, ty už zemři prostě, tak zemři už, neobtěžuj nás tady. My jsme měli jídlo, tak tohle není problém. Ale protože ho nemáme, tak to je velký problém. Ty teda zemřeš, pryč ze scény. Naštěstí pomaličku lezeme nahoru, to minuse. Kolik? 40% ochromení a 85 je 125, máme 154, prosím. Aj. Tak, výborně. Ale léčit nebo zabít. Ale efektivně, ne za 5 bodů, měl jsem ho léčit. Měl jsem tě chlapče léčit. Ten už je postižený jak důchodce. Aspoň trošku stresu. Mu srazíme. Tak. Co jsme si vysloužili nějakou pěknou cetku.
My jsme našli to jídlo, alespoň jídlo. Co můžu vyhodit? Čekej, tobě vyhodím všechny ty nedokonalosti, co tady máš. No, teď jsem se možná zbavil jediné šance, jak získat jídlo, ale já myslím, že tady ani nepotkáme interakci, která by nám to jídlo dala. Ano, rozhodně. 14 lopat. Tak, já to dojedu, kdyby měli š... Čekal jsem ledacos, ale ne toto. Toto jsem rozhodně nečekal. 8, ty zemřeš v příštím kole. Už je kritický, ano, taková pěkná rozlučka, že? Za 6 bodů dalších. 6 až 11 a 45. A tak to je střed 9 bodů. Zas nemůžeme Charlie mu vyčítat. Označeno. Ježiši Maria, proč? Tak, jsme si ho přitáhli. Tak, a tohle to je možná výhoda. Můžeme ten slis pěkně otrávit. Tak. Tak, čekal jsem kritický. Tomino stále žije. Ale přátelé, je tohle život. Kraj. Kolik má? 5, 8. Omráčení by šlo. Musíme to zkusit, protože ten slis. Ještě unikový oblák. Tak, to minus je opět na prahu smrti. A musím pochopitelně léčit naprosto nekompromisně. Ty už zemřeš sám o sobě. Takže kritický, aspoň že tak. Co to omráčení? Prosím tě, musíš ho omráčit. A výborně. Výborně, posunul sám na šášu. Napínačka, přátelé. Léčit nekompromisně. Čekat, kolik? 11 bodů. Si teď nezahraješ a 8 bodů je po něm. Takže to jsme ustáli. Teď bude pochopitelně záviset na tom, co se nám odhalí na mapě. Já doufám, že už žádný souboj nebude. Ale doufat pochopitelně můžu. Další cetka. Co zase vyhodíme? Já nevím, ty by aspoň byl scouta. Průzkum je. Probůh. Minimálně dva souboje. Peníze. Třem peníze. Proč ne další jídlo? Proč? Od té doby, co se tato zruda objevuje, já nemůžu ustoupit. Objevuje takhle volně na chodbách, tak tato hra přestala být vtipná. Ale jsem si ještě posunul. Kolik máš? 120 ochrn... Tak já ti jednu švihnu, no. Tak s touhletou partou jsme právě ukončili. Tohleto hezké dnešní povídání nejspíš. Takže nemůžu ustoupit z boje. A teď to chápu, teď hrají oni, ale...
kritický za 9. Bez naděje. Ne. Ústup selhal, dobře. Tak, naštěstí se nám to podařilo. Tyranství. Já vám to řeknu asi takhle. Já půjdu, dokud nepřijde hlad. V okamžiku, kdy přijde hlad. Počkat, já to risknu. Já myslím, že dvou místností bychom se nemuseli... Že bychom se dvou místnostem mohli vyhnout. Takže já půjdu nahoru. A budu jen doufat, že těch dalších třech nebude žádný souboj. Dvě jídla. To minus. Klíč. Vyhodit klíč by v tuhletu chvíli bylo trestuhodné. Ale bychom byli tajnou chodbu. Já risknu lopatu, protože při nejhorším to prostě ukončíme. Hlad. Výborně. Děkuji, Dagnes Dungeon. Tak. Já bych něco řekl, ale nemohu to říct. Au. Upadla hlava. Se jsme se vrátili 10 000 s nějakými materiály. Ale máme tak zrychtované hrdiny. Že to se nechce ani komentovat. Posedlost jídlem, no tak rozhodně trápení. Nejsem si jist, jestli já tuhle hru vůbec dohraju. Mirda. Konec. Dneska končím, děkuju za zhlédnutí a uvidíme se snad příště. Ahoj.